nacházíme se před židovskou Lauderovou školou. Tuto školu dotuje Lauder, který vlastní kosmetickou firmu ve Francii. Jdeme do této školy, protože je to jediná židovská škola v Praze. A také v České republice. A vytvořili jsme si takovou anketu, když budeme se ptát různých zaměstnanců a žáků školy. Takže můžeme jít dovnitř. Takže my si tě zeptáme na pár otázek. Víš, jak se jmenuje dnes paní zástupkyně? Jo. Nina, jakou hudbu poslouchá paní ředitelka? Glass Exercigance. Jakou hudbu poslouchá naše paní ředitelka? Glass Exercigance. Takže jazz a klasiku. Jazz. A mluv do mikrofonu. A klasiku. Jazz a počkej, klasiku. Počkej, ne, ještě jednou. Ptej se. Takže jakou hudbu poslouchá vaše paní ředitelka? Glass Exercigance. Takže se tě zeptáme na jednu otázku. Nevíš náhodou, kolik učitelů učí na Lauderově škole? No, 35. Kolik žáků je na vaší škole? 22. Tak se zeptáme, jestli náhodou někdo z těchto prvňáčků neví, jak se jmenuje strom na našem hřišti. Platanus. Víme. A platanus. A cerofo. Výborně! A můžu se vás všech zeptat, jaké výročí slaví vaše škola? Učí na vaší škole? Už nemám 30. Pět. Jak se jmenuje ten strom na vašem hřišti? Blablabla. Platanus. Platanus. Platanus a dál? Taký je serofobia na ho. Jaké výročí slaví vaše škola? Desátý. No, výborně, tak se to zvládl. Smím vám položit ještě jednu otázku? Tak třeba například, jakou hudbu poslouchá naše paní ředitelka? To je jasný. Klasiku a jazz. No výborně, já už vás opravdu nebudu zdržovat a nashledanou. Takže nacházíme se ve školní jídelně.
rád bych se tady zeptal několik kuchařů na naší anketu. Takže jdeme. Prosím vás, můžu se vás zeptat na jednu otázku? No, zkuste to. Tak dobře. Ale nejdřív kipu. Tak dobře, dobře. To je židovské škole. Se omlouvám. Takže. Třeba první otázka. Nevíte náhodou, co poslouchá za hudbu paní učitelka? Tak asi jazz a klasiku. A co vy nevíte náhodou, jak se jmenuje pes paní zástupkyně? Mina. Jo? Jak se jmenuje strom na našem hřišti? Placka na srdce polis. A poslední otázka. Jaké výročí, kolikáté výročí slaví školy? Desátý. Desátý!